Ahoj, Radečku! Do piči! Alešu, kurva! S citem! Na toho jsem troubil, když jste stáli u hospody. Ano, ano. Na vleku jsem, čau. Čau, Aleš. Rade, čau. Ty jsi měl taky americký vůz. Slovenské. Počkej, Alešu. Počkej, co jsi to tam dal? No, 19 a zaber. Kurva, co jsi to tam dal? No, že bych měl takovou sílu do piči, že bych ti to natáhl. Všecko hlavně v klidu. Víš? Jo, se uprdne, když slápneš na krtka. Alešku, my jsme tak rádi, že jsi sem k námku dovalil. Tu jsem na západ. Chceš dolejt Alešku? Ne, ne. Máme novou flašu. Nová flaša. Co to tam hlave? Co to tam plave? To jsou mirové gule. Máme spoždění, už jsme podívali,
Poprosím o pozornost chvilku, díky. Tak rád bych vás všichni přivítal na prvním ročníku Offroad Challenge Stříbro 2019. Sešlo se vás tady docela dost vozů, ani jsme to nečekali. Prášit se asi nebude, jak to tak vypadá, takže aspoň nějaký malý pozitivu. Bylo by dobrý, kdybyste si chtěli natrénovat, tak si ještě teďko najet, protože se i vyháže bláto a mohla by být potom... Můžete jezdit tak, jak jste zvyklí. Normálně podle pravidel MČR, myslím, že všichni jste si přečetli, byli zveřejnění. Jediný, co tam uděláme, tak vzhledem k počasí a k tomu, jak ty tratě vypadají, tak uděláme, že se bude moct vynechat branka. Ty tyčky, co jsou ve startu, se počítají, takže v podstatě 8 průjezdů branek. Mladý muži, jak to jde? Budeš závodit? S tátou? S dědou. S dědou, hezky. Tady mě zajímá, jestli on projede. Když to projede on, tak to projedu i já. Thank you.
tak... Paní na to, že tam bude navigovat, to je důležitá paní. Je pěkná paní. No, no. Závidíme to... takovou paní. To je naše Maruška. No moje není. Naše? Všech? Taky a... moje ne? Ale to, takže kudy jedu? Teda tam? Na bílý čísle. Na výle na útesy, mohá jako krátkej.
Tady na Líšově ve drsnému hodě. To by tady ne už?
Tak jo, tak se přehlešte nebo takhle. Taky tam takový pás, kvůli to máš. Poboril jedna pěkná posádka. Jo, co je na ní pěknýho. Krásná posádka, nádherná. To vzadu by som povedal. Ne, krásná posádka. Jebat, ti to přepíšu. Speciál bych nevíš. Jo, kamo, a ti to odstartuju. Zasím ti to tady čárku a podle toho mýho, protože to mám úplná sračku, pojď se. Tak je to prochcaný. A tuto nějak budeme muset pak udělat jakože třeba vyhlášení, víš co? Vůbec nevím, jak vám to tady to. Já myslím, že je to jedno. Prežil si to včera? Borovička ještě zostala. Ta mi porazila, ta borovička. Jsme žrali jaký celou tu flašku. Já byl na sračky. Kurva, jsem si myslel. Totálně jsem byl na sračky. Mě nakládali do auta, jsem o tom nevěděl. Oni už jsou i posledky. Jak se to připravuje, to auto na závodě? Jenom viděl pozvánku v vašich videí, že vám tam napsali. Tak jsem to zvědavý, jestli dorazíte. A užíváte si to tady? Ano. Škoda, že jsme neprojeli všechny brány. No, stává se. Budeš muset do příště o metr zkrátit, no. Jak to toto má dýdaj?
Tu trucco ad aperto! Oh,
Vyhrabaný. To nestíhne. Jak to tam vypadá? Dobrý, dobrý, pohled, ne? Ne, my jste opustili tam dobře, tam ti směrem. Jiří Kotara, speciál triál, druhé místo Jiří Kotara. Já už jde Jirka. Na třetím místě se umístil Jan Nekutný. Tak, druhý místo rychlostní zkouška Radek Chmelý. Super. Ne, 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 ne,
místo, kdo viděl jeho jízdu, tak si musel říkat, že je to fakt magor, protože to byl masakr. První místo vyhrál Michal Vynáhlovský. Pláťáka se umístil Aleš Francisty. Zůstali mu tam boty, takže kdyby tam někdo čistě louží, jsou tam boty, jsou Alešovo. Kdy jsi zmrzlej, ty vole? Trošku jenom. Potlesk Alešovi. Tak a první místo Sýmovského Vláťáka se umístil opět jeden člověk, o kterém jsme říkali, že to je docela magor, a je to Michal Vynáhlovský. Tak je pro nejzálenějšího účastníka akce. Tuší někdo, kdo by to mohl být, ten nejzálenější účastník akce s offroadem? Máme tady takovou legendu offroadu a je to Alešek, který se drbe na hlavě. Určitě ho všichni znáte z videa, my jsme strašně moc rádi, že k nám přijel. Máme tady pro něj vzít rukavice, aby měl na podzimní čelen čistý ruce. Tak povídejte něco, no. Tak jako. Dejte mu pusu. Nestýďte se, děvčata. Hola, děvčatě. Kurva, to je pankáč, hoši. To vypadá, že jako hejman. Jako hejman. Na hejmu. Já jsem to. Jo. Narval jsem mu na 19 klíč 13-26. Tuten. 13-16, ano. 13-16, pardon. On, aby použil 19, jo, jo, tak použil tady tento klíč naprosto nevhodný. Co udělal, že? Vejknul. No. On, než vejknul. Ale hlásek mám takový, aj taky lidný, že? No já. Ty se spodat, nemáš moje úzel. No, to musíš právě rozčesat. Ty vole, ty jsi s ním dělal včera. Já nevím. Jo. No, když si to člověk dělá sám, tak to takový není. Bojí rukavy. No, bojí ruka. Když mi to dělá někdo, tak je to nádherný. Napíš se. Kurva, to je dneska, to je dneska pohodička, co? To je hlas, dobrý. To je pohodička.
Co? Kule ven, rozumíš, lehni si, jaj boha. Včera, vole, minus 15. To jsou ty paradoxy, víš? To jsou ty paradoxy. Řekni nám to Alešu ještě jednou. Ne, jsem nakrůcaný. Ale... Všecko, co řekneš, může být použito proti tobě. Já o tom něco vím. To si piš. Jsme tam 15 gum od aut, nehoří, guma z vyvážečky. Mě jsme takovou hromadu krstího a opravdu nekecám tě, 15 gum z auta, to bylo čš a bylo to pryč, ne? To vám mohla kovovaro. Tak a já říkám, on tu gumu z vyvážečky, ten kávo, to je to bude kusat. Ty hovno, vem to sem, ty hovno tam hodil a pak jsme kýkali. To nejdůležitější, ja? Namontovat anténu, kurva. Bez spojení není velení. Kterou vůbec nepotřebuju. Miro, prosím tě, měl k tobě jednu prozbu. Já nic nedělám, já? Ne. Já nemůžu nic dělat. Nemyslím. Už. Od 48. nic nedělám. Od který jsme převzali moc, já nic nedělám. Poslouchej. Až budeš to... video robit, tak buď tak láskav a trošku s citem. Ať tam nikde nejsem, jak blbě kecám.